Takže lidi, vás zdravím, dneska tady máme mega unboxing pyrotechniky, všechnu tuto pyrotechniku, co vidíte, tak bude potom následně i odpalena v silvestrovském speciálu, tak jako každý rok, a pak z YouTube video mizí, jelikož můj kanál je zaměřený hlavně na elektroniku, elektrické koloběžky. Takže začneme, máme tady nějakou F4 a tohle to bude opravdu mega unboxing pořádných bomb a na nějakých malých prostě kategorie F1, F2. Máme tady pořádné prostě petardy. Jako první, co si ukážeme, tak máme tady tyto kulovky. Paráda, doporučuji ve velkoskladu za 2-3 kg balení. Opravdu doporučuji si letos zajít do těch velkoskladů nebo do těch tržnic, protože se tam opravdu vyplatí nakupovat. Takže já to dám zatím bokem a začneme potom touhle krabicí. Takže tady v téhle krabici už se nachází něco zajímavějšího, já to budu postupně teda vytahovat a vyskladávat. Máme tady například tyto Monstry 8 za 100 korun, myslím si, že je úplně super petarda, 8 gramů na kus, takže super. Jako dále tady máme potom samozřejmě nesmí chybět, že jo, limitovaná edice Doom 170, 100 gramů vlastně slože na kus, taky paráda. Dále pak tady máme ještě ty Monstry 8, všechno to dáme na zem, ať se potom podíváme, uděláme pořádný přehled. Monstry 50, taky paráda, doporučuju. Ta F4 tam byla hodně zastoupená v těch velkoskladech, takže úplně topka. Takže F4, opět tady máme Monstry, zase Monstry a Monstry 100. Jo, je to samé vlastně jak ta Doom 170. Jako dále tady máme kompakty, zabalený. Já to teda oddělám. Měli by tady být 2 kompakty. První kompakt, co tady máme, tak je tady tento. Vůbec je neznám, takže vám ani nepovím, ale byly mi doporučované a jakože fakt super, na to, že jsou třeba jenom 20 nebo 25 mm, tak by měly být fakt jako hodně super. Uvidíte potom, kdo chce se může přijít podívat, hlavní třída kruhový objezd, jako každý rok. Takže tak. Dále pak tady máme kompakt další. Jo, můžete se to přečíst, podívat se. Teď ho tady bokem. Ty vole, nevím, kolik kolem toho mám chodit. To měl být další kompakt, ano je. Dragon Power, tak jako minulý rok. Topovka, doporučuju. Kdo nezná, tak ať se podívá. Dám ho bokem. Tady máme další kompakt. Fire Pallet. Taky může být zajímavý. Jo, u těch kompaktů tam po mně toho moc nechtějte, abych vám to nějak popsal nebo takhle, nevím, jsou to nové kompakty, takže neznám tam jenom ten jeden, ten Dragon. Takže ho dám bokem. Dále pak tady tenhle kompakt, co už vidíte, je to teda 200 kompakt, můžeme spát dovnitř. Jo, 20 průměr a měl by trvat teda 100 sekund a je tam 960 gramů slože a mělo by to lítat 20 metrů vysoko a 20 mm teda. Takže tak, dáme to bokem. No, dále pak v téhle krabici máme Pumy kulovky. Doporučuju, klasika, už hodně youtuberů točilo, ukazovalo, těch jsem dal trošku více, protože jak říkám, některá pyrotechnika je na odpal, některá je skladem a některá je moje, ještě tady nějaké krabice přijdou, takže dáme to tady bokem, já to asi ani z té krabice nebudu vytahovat, anebo jo, vytáhnu to, tak to vidíte, až tady toho je, tak něco málo vytáhnu. Letos je těch kulovek opravdu hodně. Ještě se máte na co těšit, ještě nepřepínejte kanela, protože máme dneska i 600 gramové kuby, 125 mm. Taky si ukážeme, jo, to máme vlastně kulovky. No a největší poklad večera, jak se říká, tak je tady. Jo, opět máme tady prostě nějaký Monstry 100, máme tady Cobry 20, jsou to teda jakoby fakey, ale nejsou, protože v tom opravdu 200 gramů slože a ta roura je dost hrubá, takže bouchá to parádně. Takže máme tady i takovéhle
Petelice, což jako super, Kobry 20, pak klasika, nesmí chybět Kobra 6, Kobra ani nevím kolik, taky 6, Dumu 5, ještě staré balení, kdyby někdo chtěl, veškerá pyrotechnika na prodej, všechno co vidíte na prodej v hojném počtu, takže vybere si opravdu každý. Právě Dumumky, jo, 100 gramů na balení po 5 vlastně gramech, NO1, 100 gramů slože, petelice, bombice, něco jak dělová na profi, dále pak opět nějaké Dumbumy, monstry, jo, prostě fakt letos prostě jsem si dal záležet, ač toho je pořádně, jo, Dumbumy, monstry opět, už ani nevím, kde to mám dávat, tady potom tak pěkně vyskladám, uděláme si na to pěkný závěr, jo, monstry 50, nesmí chybět, co už nevím, to mám dávat, Red Barony, oblíbená petarda, dost i kontroverzní, protože některé balení měly 40 gramů, některé měly 30 a některé měly 25, takže zajímavé, uvidíme, jaké budou letos, ale už jenom podle váhy si myslím, že to má minimálně těch 25-30 gramů půjde, takže paráda, jo. Samozřejmě další Kobry, 12, ani nevím, že se vyrábí, myslím, že 80 gramů na Kobru, takže někde celé se podívám. A myslím, že tady nějak to bylo, že to bylo, myslím, 80 gramů aha, ano, 80 gramů, tady to máme, nec 80 gramů na petardu. Jo, opět to samé, nějaký ty NO1, nesmí chybět. Monster 100, to samé jako Dumbum 100, klasika. Nebojte, k vám se dostanem, zápalnice, přece jenom bezpečnost nesmí chybět a na spojování ohňostrojů potom na Silvestra. Dumbum Kobra 22, mělo by mít 100 gramů slože, ano, má 100 gramů slože, ne 100 gramů. Opět knocek. Máme tady další kompakt. Tentokrát je tady tenhle. Opět 20. Dáme bokem. Tak. Dále opět nějaký ty monstry a Dumbumy, klasika. Nějaká ta zábavná pyrotechnika, jo, prostě ať se Segra podívá, nějaký Firefly, nějaký motýlek. Blbost. No a zajímavější jsou tady to pumiska. Jo, tady máte vždycky napsaný efekt a tady z druhé strany máte vlastně slož. Když tak video pozastavte a podívejte se. Takže i kulové pumy budou vzdáleně odpalovány. Paráda, doporučuju. Největší, co letos mám, tak budou 600. Jo, opravdu 600 gramů slože, 125 mm, na to se mega těším. Minulý rok byly menší, protože nebyly skladem, ale letos jich je dost, takže budou i tady to parádní pumiska. Doporučuju. Jo. Další pumiska. No, prostě těch pum je celkem dost. To stále není všechno, protože ještě bude přibývat pyrotechnika. No, takže pumiska. Opět tady máme Monstry a Dumu 5G. Tak. Samozřejmě Red Barony, hojná zásoba Red Baronů nesmí chybět. Dumu 30, zkoušel jsem, ale to jsou fajn. Samozřejmě ještě nějaký ty 5G nesmí chybět. A Red Barony. Takže to je všechno, co tak nějak bude odpálené. Letos je toho celkem dost, bych řekl. A samozřejmě ještě je toho i kupu na prodej a ještě kupu toho dojde. Ještě jsem zapomněl na zápalnici. Takže tak, já si myslím, že super a tohoto unboxingu takového rychlého, nebudu se s tím nějak vyplat a nějak to postupně vybavovat z krabice a ukazovat vám a být z toho natěšený, jak nevím co, prostě klasika pyrotechnika jako každý rok, není na tom nic jiného. Jo, někdo toho má víc, někdo méně. Doufám, že si letošního Silvestra užijete, doufám, že jste letošní rok prožili, jak jste chtěli a splnili jste si tak, jak jste chtěli, já určitě, takže mám co oslavovat. Je to i vidět, podle toho množství pyrotechniky, je to opravdu jako ranec, je to hodně. No a já se teda s váma těším na společný odpal, který bude teda opět prvního, že jo, na půlnoc, Silvestr klasika a bude teda na tom kruhovém objezdu v Porubě pravděpodobně, anebo možná, pokud by se plány měnily, tak bude u radnice, ještě uvidím.
Tak jo, to je asi tak nějak všechno. Ještě je teda znovu, kdybyste měli zájem o tuto pyrotechniku nebo o nějakou jináči nebo o sestavy ohňostrojů, není problém, dá se cokoliv sehnat. Jenom vás prosím, ať mi píšou lidi 18+, a pokud vám 18 není a chcete pyrotechniku koupit, tak potom jedině pouze osobně a za zákonným zástupcem. Jo? Takže děcka, nepište mi, děkuji, jak minulý rok, že budu prodávat prostě dětskám kobry. Samozřejmě bych to v životě neudělal, protože na tuto pyrotechniku už musíte mít pyrotechnický průkaz. V uvozovkách pyrotechnický průkaz, jo? A ano, říkám to z toho důvodu, že dneska každý druhý youtuber, že musíte mít pyrotechnický průkaz, musíte mít pyrotechnický průkaz, pyrotechnický průkaz, pyrotechnický průkaz. A realita je hovno zlatá rybka. Nikdo ten pyrotechnický průkaz nemá, prodají vám to v podstatě všude, tu pyrotechniku, jo? Prostě je nákupka, třeba dejme tomu tady těchto kober 200, jo, tak jedna stojí 80 korun, pak vám to prodávají prostě za 15, což je nesmysl, v životě bych to za ty peníze nekoupil, jo. Takže prostě tak. Takže jenom asi tolik k tomu, k té F4 nebo F5 kategorie, to samé ty kulové pumy, které se nesmí prodávat. Když chcete, tak si to seženete, kde je vůle, tam je cesta, takže tak. Tak jo lidi, to je všechno z tohoto videa, vidíme se na Instagramu, na Reelskách, kdo mě ještě nesleduje, Danek_Kultech, červené logo, jako mám na kanále YouTube, začněte mě sledovat, podporovat, odebírat, lajkovat, sdílet a budu se na vás těšit. Tak jo, mějte se, smějte se a zatím čau.